Hello amigos de Rasmaky, vítám vás u dalšího dílu ze hry Mafia 2 z datadisku Jimmyho Vendetta. Tento díl točím již opravdu po hodně dlouhý době, protože dřív jsem na to vůbec nějak upřímně neměl náladu, takže jsem si řekl, že prostě když na to nemám náladu, tak to nebudu točit, ale teď nějak jsem na to náladu chytil, takže jsem si řekl, že to natočím a myslím, že toho nebudu litovat, protože na to mám fakt úplně libovou náladu. Tady se vezmu nějaký auto, jak jste si všimli, že tady vybírám. Já si vezmu tohleto obyčejný, vezmu si tohleto nevytuněný, takhle bych to spíš řekl. A podíváme se, jaký tady máme mise na výběr. Máme tady jednu jedinou misi, já na to mám, takže tam pojedem. A v první řadě bych se vám opravdu chtěl omluvit, jestli vidíte tam ta kočku, ale ne, v první řadě bych se vám opravdu chtěl omluvit, wow, za to, že teď nebudu asi moc umět dobře jezdit a řídit, protože si na to opravdu musím zvykat, teď jsem akorát tak řídil v GTA San Andreas a v Euro Trucku a oboje, to je trošku úplně něco jiného. Protože v GTAčku přece to prostě znáte, to je něco jiného než Mafie. A Eurotech Simulator to je úplně totálně něco jiného než Mafie, takže v obojích případech se řídí úplně jinak, tady je to trošku víc realističtější v té Mafii dvojce oproti GTA San Andreas. Samozřejmě v Eurotrucku to je nejrealističtější, ale tady je to trošičku víc realistický, že to třeba jakoby víc klouže a tak dále. Takže se na to budu chvilku zvykat, i když nevypadá to zatím, že nějak špatně. Takže tak. A další věc, co bych vám chtěl říct, takže bych se vám chtěl omluvit, že pokud jste třeba reagovali na něco, na co jsem se ptal třeba v minulém díle nebo takhle, tak nevím, jak jste na to reagovali, nevím třeba, jestli jsem se na něco ptal a takhle, nebo jestli jste vymyslel nějaký rady. Určitě 100% jsem si to přečel, protože já čtu všechny komenty u všech videí, ale už si to rozhodně nepamatuju, protože to je tak moc dávno, že to už není možný, prostě jak dlouho jsem to netočil. A říkám, mám prostě na to náladu, takže jsem si řekl, že to natočím a kdybyste se náhodou ptali, tak teď jsem nějak 11:15 v noci večer a nahrávám to vlastně na pro vás dnešek, pro mě zítřek, tak protože máme ve škole v 11, ale to je úplně jedno, takže jsem si řekl, že to natočím teď. Ale to je trošku vedlejší, to jsem jenom trošku odbočil. My už tady každopádně budeme na této misi. Já vůbec nevím, čeho se třeba ta mise bude týkat, jestli dám tady ten omezovač rychlosti, protože tady byly fízlové, tak jsem nechtěl nějak se zaplíst do nějakých problémů. No každopádně tady to nějak zaparkujeme, nějak trošku, ale lidsky to tady zaparkujeme, protože takhle se mi to nelíbí takhle parkovat, i když to asi dělám spíš vždycky, ale tak teď časy se mění, že ano, tak to tady zaparkujeme prostě tak, jak máme, no zhruba, zavřeme ty dveře tak a jdeme na tu misi a doufám, že se nám bude dařit, ale já vůbec nevím, o co jde, protože tady já jsem Jimmyho Vendetta už nikdy nehrál, jako celkově, takže uvidíme, o co jde. Já na to mám. Vypadá to, že se blížíš k Frankiemu Stonesovi. Je to vysoce postavený mafián z jiného města, který přijel vyřešit spory ohledně území. Pokud Stone zdechne, bude mít gravy na pořádné problémy, vysvětlit to komisi. Zabijím Franka Stones. OK. No, tak to jsem zdravý, co se z toho vyklube. A hlavně kde ten, jo, ten Frank je tamhle. Takže my určitě půjdeme do té hvězdány, jako jsme šli na konci Mafie dvojky, že ano, základní. Ne, tak to vypadá, že ne, tak se tady vezmeme to moje auto, který tam už není. Dobře, tak no, tady je policajt, takže asi se žádný auto nešlo. No, jako co jiného mi zbývá, že jo. Tak třeba takhle, když tady budu za tím autem, tak mě neuvidí, když to teda šlohnu rychle, nebudu se s tím nějak zdržovat, aby on tam ještě stihnul dojít, tak aby mě viděl na nějaký místo, aby mě viděl. Ukažme. Vypadá to, že to je v pohodě zatím. Jo, v pohodě. Tak jo. Dobrý. OK, já se vám omlouvám. Tak, tady, no, dobře, mohl jsem tam doběhnout, ale proč, když si můžu ukrást auto a dojet tam a je to rychlejší, že jo. Jo, počkej, já to mám časově omezený, wow, no tak to bude trošičku problémeček. Jo, aha, počkej, tak to je trošku jiný barák, když jsem myslel, že půjdeme do nějakýho trošku jinýho, no nevadí. Každopádně, musíme se tam nějak dostat, to je jasný.
Ale řekněte mi spíš jak, to asi mám obejít nějak takhle, nebo... nebo the fuck man? Jo, počkej, je to pás, musíš přežít za každou cenu, to si děláš srandu? To mi říkáte až teď? Ty vole. No, tak to je úžasný, tak to vám děkuju teda. No, to je sice hezký, že nádhera, ale jako to není nádhera, že to byla past, jako to jste mi nemuseli dělat. No, tak to jsem vážně nečekal, OK, dobře, ale jako zatím dobrý. Říkám zatím, protože nevím, jak to bude nadále. OK, myslíte, ne, nemám tam prázdnou cestu, já jsem chtěl zrovna říct, myslíte, že tam mám prázdnou cestu, že bych tam mohl projet a nevypadá to tak zatím. Jste vezme jako takovouhle, no tuhle stu ne, tohle je blbá, tahle sta, kámo. Jo, ta je libová. Ale nedostřelí tak daleko jako že tamhle, ale jsem dostřelý úplně v klidu, viď. Já bych chtěl třeba ty auta odstřelit, aby všechny bouchly naraz a potom by zabili všechny, co tam jsou, že jo, logicky. No ale to jsem asi bohužel nebo... Jo, tak dostřelí takhle daleko, parád. Ale tam byla hlava, já jsem ji viděl. Hlava nějakého kreténa. jo, ne, už jsem ho měl. Jo, paráda. Ještě ně... tamhle je frajírek. Si myslí, že se mi schová, ale neschová. Tak. Ne. Sakra, náboje, blbý. Tak, paráda. Pakrát jsem utřel do nohy a on je mrtvej. Realisticky jako prase. Nevadí. Tamhle ještě jedna hlavička. Já tě vidím, kámo, mě se neschováš jen tak. Čekej. Takhle. Ne, doháje. Dobře, přebij si. Tyve, teď to byla hlava, tohle. Ej, jo, dobrý. Zásah do hlavy? Wow, to jsem ani nechtěl. Tak proč ne, viď? OK, my si vezmeme tohleto auto. Vůbec nevím, kam mám třeba jet teďkon, ale vezmeme si každopádně tohleto auto. I když je už trošku poškozený od těch mých střel, ale to nevím. Jo, ale počkej, ještě předtím, já tady nazbírám náboje, protože jich mám celkem dost od všeho. Takže si je tady pozbírám, abych měl. No a teď počkej, proč to nemůžu vzít? To mám jako plný náboje od té zbraně, nebo jak? No, tady je nějaký. Ne. Ne, tak oni mají všichni úplně něco jiné, než mám já asi. To vypadá. OK, dobře, tak si jdeme pro tohle auto teda. No a já doufám, že to dopadne dobře, sakra, ta mise, protože... Jakože nebyl jsem vůbec připravený na to, že ne v první misi po tak dlouhý době, co hraju Mafii 2, takže budeme střílet. I když, o čem je Mafie, že jo. Co si budeme nalávat, pojď sem, kámo. Chcípni. No to seš dobrý, jau. Kámo, v klidu, víš co? Take it easy, man. Co dělá? Jo, on se krčí, aha. Ne, nekrčí, to se jakoby takhle, jo, jasně. Tak, kámo. Ty chcípni, prosím tě, ty vole. Tak, říkám chcípni, tak. Tamhle ještě jeden. Ne, takhle ne. Počkej, kde seš? Jo, já vím, že tam jste, dobře. Uděláme to jednoduše. Takhle to uděláme jednoduše. Tak, co vy na to? Jo, aha. Ono to tam nedohodí. No, nedoletí. Ono to tam nedoletí. Ty vole. Dobrá Čecha, man. Tak, co teď? Teď by to mohlo být lepší, ne? No, nic moc, ale tak aspoň někoho jsme si podali. Tak, kámo, co ty tam vzadu? Hele, tebe... Tyve, na to by jsem nasilil celkem do stran, kámo. Tak už by se mohl tak rozloučit. A to je ještě jeden, nebo to je, joha. Já si myslím celou dobu, že to je ještě jeden, ono to je ta debilní anténa od toho auta. Dobře, jak se dostaneme přes tohle? Jo, takhle, proč ne, viď? OK. Nějaký zbraničky by tady nebyly, co by na to? Ne. Tady má, kámo. Tak, OK. Dobře, tak poběžíme, protože to je co jinýho. A já teď nevím, jestli s vám tu zbraň schovat, nebo co mám dělat, protože tamhle jsou policajti a já bych dostal se do bezpečný zóny. OK, tak jo. To byla celá mise? To je kravina, ne? No tak tam doběhnu, se nebudu brát to auto, kámo. To je kravina, že by to byla celá mise, ne? Já se omlouvám, že jsem tak jakoby překvapený, nebo že prostě vůbec nevím, o co jde, ale já vážně nevím, o co jde. Tohle to je trošku halus. What the fuck? Pokračovat, no tak jo, no.
To vážně bylo všechno, jo. Super. OK, dobře, takže si tady vezmeme auto nějaký. Samozřejmě to nejlepší. A půjdeme, dej mi hltnout. What the fuck? Jdeme na krádež auta. Ale nějaký autíko bychom se taky mohli vytunit, protože... No, nevím proč, ale mohli bychom. Tak, každopádně mi to tady nějak tak projedem. Ježiš, promiň, pane policajt. No, pane policajt, to zní divně, prostě poldo. Tak, a teď se akorát dostavíme na to místo určení, kam jedeme, což je vlastně na to zadání mise krádeže auta. Tak já doufám, že to nebude zase nějaká přestřelka, protože... O, ty debil! Jo, jasně. V pohodě, když narazím do normálního auta, tak prostě... Ne, jako nic se neděje, víš co, oni prostě jenom narazili, tak mu dáme pokutu. A když narazím do nich, tak prostě oni, jo, zatkneme ho, tyba, je to ten nejhorší člověk ve vesmíru. Hele, tak vystup, tak, a mají se. Bye bye, man. No, tak taková vohcávačka. Ne, já nechci být zprostý, ale tak jako ono se to jinak asi říct nedá. Možná ještě zprostější, ale to už fakt říkat nebudu. Tak, tady si takhle zabočíme. To jsem myslel, že dostanu, budu si třeba zadrift, no. Do týhle zatáčky. Nebo do týhle. Nebo takhle. Dobře, tak nedostávám nějaký moc bonusy. Spíš vůbec. Jo. Teď mi ten bonus zrušili, děkuji vám, chlapci. V pohodě. Prá, děkuji vám, chlapci, a ten Jimmy. V pohodě. Tak jo. OK, máme už trošku na maděru toho stavu. No. Zažili jsme i horší. Moje videa pamatuju i horší. Horší dopadnutí aut. Jak já jsem se k ním staral. Sorry, kámo. To nebylo úplně v plánu. Ale každopádně my tady máme hned u toho... ten gun shop. Takže tam si můžeme rovnou zajet. A... Nebo toho Harryho, že jo. A nejdřív si zajedeme do těch zbraní přímo. A potom k tomu Harrymu a potom až na tu misi, protože... Chci být připravený na všechno. A nechci nic podcenit hlavně. Takže musíme si ještě předtím, než pojedeme, než vkročíme do těch zbraní, do toho gun shopu, tak si musíme všechny zbraně dobít a nabít a přebít. Takže. OK, dobře, takže tohle to máme, tohle je nabitý, tohle to není nabitý. Mám tady ozbrojeného bylo. A dobrela. Rozumím. Kámo, co mám dělat? Hej, co mám dělat? Oni jsou dva. Já jsem jeden. To je Vavi. No, tak já se tady budu zatím nabíjet tu zbraň. Ty všechny zbraně teda. A budu jenom takhle... Tak jako pokusávat. Hej, co je? Promiň, no. Jsem jenom prostě chtěl, aby suhnul. Nevím, co na tom nechápeš. Jo, tamhle ten se mě nevšímá, OK, dobře, to je v pohodě. To mi nevadí vůbec. Já mám šanci jim zdrhnout, ale... Hele, tady je ta mise. I když krádeš auta, že by tam byla nějaká přestřelka, na to kašlu. Krádeš auta Berkeley Kingfisher, hezký. Jo, to je tohle auto. Mám pro tebe radu, Jimmy, sežen si nějakou slušnou káru, to s čím jezdíš je něco straš... Ty vole, teď mám víc vytuněných aut než všichni tady v té mafii dvojce dohromady. Lidi tě soudí nejen podle bot, ale podle auta, víš. No, jak na tebe koukám, tak boty bys potřeboval taky nový, to je debil. Ale já prodávám auta a ne boty, takže poslouchej. Vím, kde by se dal sehnat pěkný Berkeley Kingfisher. Zajď si pro něj, bude se ti hodit. Jasně, ty vole. Já mám nejvíc vytuněných aut ve městě. Mám prostě, to by se nedal spočítat na prstech jedné ruky, to by prostě... Mám víc než všichni tady v tom městě dohromady vytuněných aut. A on mi bude říkat, že já prostě jezdím něčem strašným, no tak to je fakt ale hajzle. No, nevadí, to teď nebudeme řešit. Každopádně podle něj si máme i koupit nový boty. To je vážně tady jenom to auto? OK. Tam bude nějaká přestřelka, to bude v tom nějaký háček. Jo, on je vytuněný totiž. Další do sbírky. OK, tak mě to nevadí, veď? Jo, já jste tady tu bránu otevřu. Jo, aha, to není brána. Tohle jste brána. Si ji otevřu, protože nechci, když ho dostanu, že tak ho nechci už rovnou ničit. Takže si ho vezmu. Nevezmu. Musím ho ukrást, tak. A tak v pohodě, tak, OK. A teďkon, kam s tím máme, do svý garáže, nebo jako teď už to máme splněnou tu misi, nebo jak?
What the fuck, děláš se mě srandu, kámo, to mám zajít vážně až tam, to do té doby to auto rozbiju. Pecka. Uhnětené, teď vidíte, ty vole, retardovaný lidi to z toho, retardovaný lidi vám říkám. No, super. Ale jo, jako je docela rychlý, no, to auto, proč ne, viď? No, ale teď mi jde spíš o to, že když já se do té doby zničím, že jo, tak oni mi nedali prachy, no, přesně jak říkám. Sorry, kámo, já jsem, prostě, já jsem si tě, ne, nevšim, to je blbá výmluva. Já jsem prostě nějak nevnímal. To je taky hodně blbá výmluva, ale aspoň lepší než to, že jsem si tě nevšim, ne? Doufám. Jo, jasně, v pohodě, klidně se mě pronásledujte, ale bude vám to trvat jenom chvilku, protože mám vám ujedu. S tím vytuněným autíkem. No, i to říkám, že jsem vám ujel. Tak, pecka, dobrý, ztratili jsme body za rychlost. Sakra, já nějak chraptím, já nevím, jestli vy to slyšíte v tom videu, ale já nějak chraptím. To není dobré, to je určitě teď tím počasím, prostě teď to počasí je úplně něco hroznýho. A jestli jste si to mohli všimnout, tak já jsem právě skoro novoro do... sakra, do strany toho tunelu. Takže fakt úžasný, to jsem vážně rád. Rychle jdoucí auto nebude pronásledováno. OK, tak proč ne, mě to nevadí, jako já jsem jedině rád, ale co jste si porušili, teď u mě pověz, další. Tak, tady máme odbočit, nebo jak? Jo, tady máme odbočit, OK, tak já trošku zpomalím. No jo, nestěžuj si, prosím tě, vždycky. Jo, takhle, na poslední chvíli zabočíš, to je ten nejlepší způsob, kámo. V pohodě. No, dobře, nebudem to radši řešit, protože to z toho, kdybychom řešili, tak je to špatné. O, sorry, kámo, to jsem chtěl. Tak. Jo, jasně, já tady zbourám všechny. Proč ne, viď? OK. Už jsme tady jenom kousek, mělo by to tady být už jenom, myslím, že dvě zatáčky. Něco takovýho. No, tady byla jedna. A to asi to nebudu brát jako zatáčku, protože to není zatáčka. Teda to, co teď přijde, samozřejmě, nemyslím. No, uvidíte sami. Prostě tohle to myslím. Tohle to samozřejmě zatáčka je. Tak tohle to je ta druhá zatáčka. No a jo, vlastně dvě zatáčky. No když nepočítám tu zatáčku ještě do tý, k tomu baráku na ten dvůr, no. Tak to je v pohodě, tak přesně jak jsem říkal. To je nice. Sakra, vždycky něco musím zbořit. Prostě vždycky něco musím vzít sebou. Nevadí. Jo, počkej, my to máme zaparkovat se. A já tady mám snad garáž, kámo, tak to auto nebude moje, ne asi. Kolik za ní dostanu? Ukaž schválně. 11. O, oh, tak jo, možná viď. To je moje auto, co jsem měl předtím, jasně s tím jsem přijel. Ale proč tady nemám. Je to ono? Vypadá to, že jo, OK, tak jo, tak dobrý, tak oni mi fakt vážně dali auto. Tak, a teď se podíváme. Jaký tady máme další auto? Jo, oni mi spravili a nechali tohle, no tak to je nice, kámo, ale já chci tohle. Dobře, a teď se zase musíme vrátit zpátky k tomuhle debilovi. Cíl, začne další mise, dobrý cíl, kámo. Musíme sem pro ty zbraně. Za prvý, za druhý musíme k tomu Harrymu a za třetí musíme na tu další mise, protože tu další mise chci udělat. A když jsem si to načítal na začátku tu hru, tak, no prostě když jsem zapnul tu hru, že, tak tam máte Jimmy, vždycky tam máte ty datadesky na výběr, teda pokud je máte. A nebo začít novou hru, nebo já nevím, jak to tam přesně je, nastavení a tak dále, no a tak já samozřejmě vybral jsem Jimmy Vendetta, že jo. A tam byly ty uložené pozice, v mém případě teda jenom jedna. Protože já jinak Jimmy Vendetta jsem nikdy nehrál, jak už jsem říkal, a nehraju v offscreenu nebo tak něco. Jakože nebylo by to v offscreenu, kdyby hrál na jiném saveu, ale to je jedno. Jinak to prostě nehraju, takže tam mám jenom jednu uloženou pozici a na té bylo 44%, takže teď by to mohlo být s tou misí, co jsme teď udělali. Vlastně jsme teď udělali dvě mise. To kradení toho auta a potom vlastně z začátku hned tu misi, jak nás, no tu pás, že jo, jak na nás nalstili. Takže to, myslím, že bychom mohli být buď na 50%, nebo lehce přes 50%. To nevím, jak zjistím, to teď asi nezjistím. Jakože teď, kdybych dal třeba escape, tak tam asi nebude, kolik máme procent nebo tak něco. Nebo tady by to mohlo být, co vy na to? Ne? Zobrazí popis, ne? Ne, tak tady to není. Tak tím pádem prostě se vždycky jenom podívám před natáčením. Já ani nevím, kolik mám dílů za sebou.
To mi nemusíte psát do komentářů, protože to budu vědět, že až to budu upravovat to video a až mu budu dávat název, tak si samozřejmě všimnu, kolikátej je to díl, protože to budu kopírovat samozřejmě z názvu předešlýho dílu, jenom tam změním název a číslo dílu. Takže to mi nemusíte psát do komentářů, to se nebojte. Myslím ale tyjo, co jsem se tak koukal, možná 12. díl by to mohl být, 13. já fakt nevím. Netuším, ale myslím, že něco takového by to mohlo být. Ježiši, proč já se takhle, tyhle, tak nestabilní řízení, jo, napoudej si do plotu v pohodě. Máš takový štěstí, že to není takový ten žlutý plot, jak je v tom druhém městě na tom mostě na těch dálnicích a že to není takový ten, který se dá probourat. Já bych ti to docela přál, kámo, že by ses tam do té řeky, víš co, úplně by ses tam zabořil, úplně boom. Ono se říká, že z nějaký vejšky, a teď nevím z jaký, když spadneš prostě do vody, no respektive na vodu, no prostě když spadneš do vody, tak je to jako kdyby si prostě spadnul na beton. Což jako já tomu i věřím, protože vemte si, když prostě v té rychlosti, kterou letíte prostě z nějaký té vejšky, když třeba letíte 50 km v hodině, plácnu z nějaký určitý vejšky, tak to by mohlo vážně bolet a vážně by to bylo asi odpovídalo tomu, že by to bylo jako když dopadnete na beton, no. Věřil bych tomu a myslím, že to je hodně pravděpodobný. Hele, ty se mě ptáš, co je za problém, vždycky se mě ptáš, já ti to už povím konečně rázně a doufám, že si to budeš do příště pamatovat, protože mě už nebaví tě vždycky odpovídat jenom pěstma, kámo. Mě by si to už zapamatovat, anebo pistolkou, no. Prostě takhle a konec, jo? OK, budeš si to už pamatovat a doufám, že jo, protože jinak jako kámo, já si tě najdu znova. I když už jsem tě zabil milionkrát, ale to nevadí. Tak, náboje jsem si nepotřeboval doplňovat nebo prostě přebíjet ty zbraně a takhle, protože vlastně jsem si je vlastně přebíjel, když mě sledovali ty policajti, že jo, a od té doby se nepoužíval zbraně, takže v pohodě. No a teď tady akorát jdem za tím Harrym si vzít další nějaký náboje. Jo, on je tady, pardon, jsem to trošku minul. Přejel skoro teda spíš. A já se teda radši podívám, jestli tady ještě nějaký nejsou na dobytí ty náboje, vypadá to, že je to OK všechno. To jsem si nedobil, OK. To vypadají všichni úplně v pohodě, OK, tak já si tady jenom vezmu ty náboje, ještě vlastně granáty. Tady Jimmy. No vlastně. Tak poles, OK, už lezu, už ti lezu k nohám. Tak, teď tady budou vždycky ty jeho naskriptované hlášky, to je přece jasný. No, jasně. Říká moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít dost. Tak, no jasně, vždycky všechno říká tvoje máma, kámo. Jo, jasně, granátem se budu střílet do nohy, ty deba. To víš, jo, to by se ti tak líbilo. Můj nejlepší zákazník, jasně, všichni to známe, kámo, už je to trapný. Tak, my si teď jdeme akorát tak vzít tam tu další misi. A doufám, že to bude nějaká mise, která prostě mi bude vyhovovat a prostě jednoduše nebude trvat moc dlouho. Protože takový, já nenávidím takový ty zdlouhavý mise. Dojeď tam zabij toho, teď to proved, dojeď ještě tam zabij toho. A tam tomu dej peníze, a tam tomu ukrať peníze. A prostě nenávidím takový ty mise, kde jsou třeba 10 úloh na jednou. Mám rád takový ty prostě jednoduchý mise, prostý mise, kde prostě člověk má jeden úkol a ten musí splnit a konec. Dej mi hltnout. Irští gangstři se vždycky slízeli v zaplivané putice Hill of Tara. Je to výborná šance, jak poslat Tamovi vzkaz. Tak co se za jeho chlapy nezastavit? Zníš na spodu a později. Super. No, tak ještě jsem si koupil ty náboje. Já jsem to tušil, že to bude něco kulišáckýho. Tak jo, tak jdem. A kde je ta hospoda? No, to je tady blízko, kámo, tak to je libový. Aspoň, že tak. Jo, to je ta malá hospodička, no tak to nebude tak těžký. Dobře, měním názor, já si to auto zaparkuju radši tady. A tamhle už vidím jednoho hajzlíka, tak jak ho zabijem. Máme hodně možností, protože se mu můžeme takhle přiblížit k němu. No, i když nebudeme to radši prodlužovat, protože to je špatný to prodlužování, prostě mu dáme jednu headshot a je to. Tak, vy sem vždycky nalítnete, že jo, to je přece jasný. Mně stačí pistolka na vás, kámoši, kámošky a holčičky.
Omlouvám se vám, z nějakých neznámých důvodů jsem mi to schodil na lištu, já jsem tady akorát tak zabil ty tři. Tak já to schovám. Tady jde policajt totiž, protože jsem to chtěl schovat a já nechci být ještě pro následovat policajt. Oh shit, dobře, tak to z toho se bez toho neobejde. Jo, sorry kámo. Počkej, to vypadá jak ten, jak se jmenuje, Joe? To vypadá jak Joe, kámo. Není to Fat Joe? No, dobře, tak to není on asi, ale vypadá to jako Fat Joe. Tamhle je nějaký ten hajzl. Tak, ale my jdeme sem. Tyba, já doufám, že se tady skrývá aspoň před těma pohodama. Tak, jo, jasně, my jsme neměli jít, že jsme měli zničit zvenku, ok, nevadí. Kde je ten fízl? Jo, jasně, to známe. Jo, to je tenhle debil, aha. Dobrý začátek, rozmaď to tady. No to se hned stane, kam se neboj, ale... Ježiši, buď ticho. Tak, a dohaj. Tak to je trošku už horší. No, to jsem vážně nechtěl, kámo. A odkud do mě střílej? Čekaj, oni jsou venku. Já vůbec do toho nemlátím, kámo. Vůbec to tady tomu nic nedělám. Teď už jo. Ale přeči se to... Dostanu se do bezpečné zóny. To bylo všechno. Really? Tyve, odkaď, já zdrhám, kam. Oh, a oni jdou taky tudy, ale. Pojďte, pojďte. Ne, to dostanu, bude ještě kód zelená. Sakra, teď se to nějak seká. Jaký pokles FPček, vůbec nevím proč. Tak, to jsem ostřelil, OK. Wow. Tak tady je to jak na... Na válečném poli, kámo. No, už nemáš dobrý den. Tak, OK, tak teď tady máme trošku komplikace. Protože já vůbec nevím, odkud do mě střílej. Tahle je jeden hajzlík, to my víme. Dělej, zvedni se, tak. Dobře, já to udělám jednoduše. Oh, neudělám to jednoduše, what the fuck? Hodím tam prostě granát, protože vůbec nevím, odkud do mě můžou střílet. A tam asi zdrhnout někam nemůžu, že jo? Jo, můžu, nice, libový. Tak, zdráme kámo, ale rychle fakt zdrej, víš co? Protože to stane není sranda. A sakra, tam jsou fízlové. Co my budeme dělat, kámo, teďka, no? Teď nás nemůžou vidět, že jo, to je prostě... Super. Nebo takhle, není to super, jasně, ale... Víte, co myslím, že to prostě je špatný. To je prostě špatný, kámo. Co když půjdu takhle? Co když takhle prostě rychle proběhnu? Jo, v pohodě. Oni se nás takhle nevšimnou, kámo. Jsem prostě jenom proběh. OK, dobře, tak aspoň, že to máme takhle za sebou. Nice, Cčko, to mě nezajímá. To mě radši nezajímá, to radši nebudu řešit, co jsme dostali. Teď se musím rychle dostat do obchodu s oblečením, který je právě tamhle za mnou. No, tak se tam rychle musíme dostat prostě. Rychle a jednoduše a nepozorovaně. Nevím, jestli je to dobrý nápad, kámo, tady krásné auto, víš co. Radši ukradnu tohle. Jo, jasně. Jo, jasně, další debil. Hele, vole, zmiz. Tamhle je policajt, já jsem si ho všim, já ho vidím, tamhle, no já to ukazuju prstem. Prostě tamhle. A já si dám radši omezovač, protože takhle by na mě hodně rychle přišli. Auto z té libový autíčko docela, kámo. Není to to, co mám vytuněný náhodou? To, co mi dali s tými se náhodou? Ono to možná je ono, nevím. Každopádně. Ahoj kámo, děkuju. Tak buď ticho a já ti nic neudělám. Tak, díky, já zdrám. Nevím, proč to říkám milionkrát, ale já prostě zdrám. No a teď to akorát tak jdeme uložit, protože teď jsme udělali docela dost velký progres, si myslím. Mě by vážně zajímalo, jak moc velký progres jsme udělali, protože... no bylo to docela záhu, hlavně ta poslední mise, protože ty podové to prostě, já vím, že bez nich se to neobejde, když prostě jde o střílecí misi, kde prostě ty kulky lítají hlava nehlava, ale i tak prostě je to trošku nepříjemný a mohli by to trošku vychytat v tom, že by tam prostě ty poldy vyklidili počas nějaký mise, no. Ale tak co se dá dělat, jako
patří to k tomu a je to aspoň trošku, nevím, dá se říct realističtější, no. I když není vůbec reálný, že prostě se vám někdo zadává takový destin mise, prostě zabij tohle, rozmak tamhle to. Ale bylo dobrý, jak já jsem se toho baru ani nedotknul, jenom jsem tam zabil toho barmana a oni už mi řekli jen tak dál, rozmak to tady. Potom já jsem tam do ničeho nestřílel, jsem se tam schoval za ten pult a oni do toho stříleli ty Irčani, kteří prostě bránili ten bar, že jo. A zase mi řekli jen tak dál, rozmať to tady prostě, nebo dobrá práce, nebo tak něco prostě. Prostě easy kámo, easy ass shit, víš co. Já s tím pevel nemám, mě to nevadí. Tak jo, takže uložit. A já si schválně podívám. A pokud na to nezapomenu, tak vám napíšu, v jakým jsme progresu, kolik máme procent. A už bych to tady každopádně ukončil, myslím, že to je takový. Takovej akorát čas. Takže já se tady s vámi loučím, doufám, že jsem zapnul kameru, doufám, že jsem ji nevypla, já jsem ji nezapomněl zapnout. Ale o tom bych věděl, kdyby jsem vypla. Ok, takže já se s vám loučím. Budu se vás těšit do vašich videí, pokud vám toto video líbilo, odhodnete určitě lajkem. Pokud byste chtěli být informovaně o dalších videích a nemáte u nás ještě odběr, subscribe, tak je do tlačka odebírat. Hlavně mi určitě napište do komentářů, pokud byste chtěli, aby víc vycházela Mafie 2, protože teď jsem na to docela měl náladu a docela nevím, proč jsem na to předtím neměl náladu, ale každopádně teď by ta Mafie mohla vycházet častěji. Teda nevím, jak to tady bude s videama počas školního roku, ale pokusím se, aby byly co nejvíc, jako vždycky. A určitě mi napište, jestli byste chtěli, aby jsem víc vydával Mafii, než ji vydávám teď, protože ta Mafie byla teď hrozně málo. A já se tady s vámi už konečně loučím a budu se vás těšit a jo, napište mi komentář, nechte like, budu za to hrozně moc rád a dejte odběr, pokud jste tak ještě neučinili. Adios!